Já jsem moc rád, že jsme zase zvládli další zápas s nulou. A to je asi tak všechno, co se týče té pozitivní stránky té naší hry. Se nám výborně zahrála stoperská dvojice, včetně Matouše Macíka, takže to jsem moc rád. Nicméně dopředu jsme toho dneska moc nepředvedli, i když třeba první poločas si myslím, že jsme byli opticky lepší, možná jsme jako lépe kombinovali, ale zase to bylo bez jakékoliv ohrožení bránky, bez nějaký větší šance. Soupeř předved to, co vlastně předved v těch předchozích zápasech. Prostě kvalita, šance. Bohužel mají tu smůlu, že teďka jim to tam nepadá, ale prostě ty šance si na rozdíl od nás vytvářejí a ne 1-2 za zápas, ale klidně 5-6. Dneska jsme měli penaltu a ještě mi kluku líto, že prostě nejsou schopni to tam dát ani z té penalty, třeba s tou Seredí. Teď mě to úplně líto nebylo, ale takže my jsme viděli, že ten soupeř je těžký, mají super trenéra, ale jsem rád za 0-0 v tom rozpoložení, v jakém jsme se v tomhle zápase nacházeli. Samozřejmě to ztráta dalších 2 bodů do té tabulky, která se teďka znovu vytvoří, ale my musíme začít ještě víc pracovat v těch zápasech a víc se cpát do té koncovky a rychleji běhat a dát tomu něco malinko víc, než jenom to, že budeme hrát vzadu na 0. To mě netěší a s tím jsem nespokojený hrubě a chci od toho týmu víc směrem dopředu a aby se diváci bavili, aby nechodili na fotbaly, který skončí 0-0, i když třeba to mohlo být svým způsobem zajímavý, ale musí padat góly. Nám síce body utekajú, ale v každom zápase, ktorý sme posledne hrali, je najlepším hráčom súperov brankár. A keď sa na to pozrieme trošku tak opticky, komicko-futbalovo, tak asi pravdepodobne je to zásluha aj našich hráčov, že na tú bránu strieľajú, že sa pokúšajú vytvárať si šance. A na toto by som chcel upozorniť aj nespokojnú nitriansku verejnosť, že pokiaľ tí chlapci budú mať viacej šťastia, viacej umu a kumštu, tak určite budú góly dávať. A ešte chcem povedať poslednú vec, taký rozmer, ako doniesol kolega do našej ligy, že vie oceniť súpera, že vie oceniť zápas a to sa mi veľmi páči a myslím si, že takto nejak by ten šport mal, lebo vyzerať, pretože vidíme obrovskú nevraživosť, obrovskú neprajnosť aj tým našim hráčom, ktorú som dneska počul z tribún, ale ja svoju prácu lepšie robiť neviem, ako sa dá, tí chlapci sa veľmi snažia, niekedy to ide, niekedy nie. Takže oceňujem jeho prínos pre našu ligu aj v jeho vystupovaní. A nie je to prvý mladý tréner, ktorý takto koná. Ja som za to rád, že som ešte ich hru zažil.